Ahoj, Kyani. Tak už jsem doma. Ahoj, Kájo. Dneska jsi doma nějak brzo. To víš, Vágner vzal dneska autem. No já jsem vás viděla z okna. Víš co, tak já se jenom osprchuju a pak ti udělám něco k jídlu, jo? Tak to já si dám zatím čmouda na balkóně. Ježiši chlape, co tady děláte? Já se strašně omlouvám. Já vím, ona to je trapná situace, ale... Já jsem byl u sousedky, té, co bydlí nad váma, po patro výš a... No a? Její manžel se vrátil nečekaně domů, tak jsem... Tady po hromosvědu jsem slez k vám a teď tady čekám. Jo, takhle! Já jsem Karel. Tonda. No, ale já ti mám nějaký starý hadry, ale pšt. Hele, tady máš boty, tady máš nějaký další věci, ale ty ani to nemusíš vracet, jo? V pohodě. Hele, hlavně nás nevidí manželka, jo? No to bych nerad. Dobrý. No, ja no!